Já vás tady vítám srdečně, těší mě hojná účast a jsem zvědavý, kdo získá tutovní pohár letos. Počasí nám celkem vyšlo a předávám slovo paní starostce. Dobrý den, já vás všichni vítám v Liškovicích a opravdu to, co říkal starosta SDH, počasí bude pěkný dneska, ale včera tady zapršelo, takže si dávejte při soutěži pozor, protože je to podmočený, tak ať se vám nikomu nic nestane. Ať se vám dobře soutěží. Vítám tady mužstva, který tady ještě nikdy nebyli. Myslím, že o Poněšice tady nebyli. Ano. Kdo tady ještě z vás nebyl? Nefuňky. Takže účast je opravdu hojná, tak ať se vám dobře soutěží. Byla bych ráda, kdyby pohár zůstal v Blížkovici, ale nevím, jestli se to podaří. Já jenom chci říct, že teda budeme běhat jedno kolově jenom, jo? Že nebudeme běhat na dvě kola. Jo? Protože vlastně to, bylo by to na moc dlouho.
napište dějiny! Já tyto věci nebudu komentovat, protože to je absolutně něco, co se mi v životě nestalo. Ale jde o starou gardu. Nesouhlasím! Sice si soutěžili tady, nějaký časy udělali, někteří nesplnili, někteří ano. Bohužel na moje rozhodování v tomto případě nebyl brán zřetel, což jako nechápu absolutně. Losovali si mezi sebou, kdo co dostane, což jsem v životě neviděl a doufám, že se nikdy nestane. Tamhle. Na třetím místě v požárním útoku stará garda se umístilo SDH Blížkovice. Hráci! Falešníkům! Požárním útoku starý gardy se umístilo SDH Jevišovice. Na prvním místě se umístilo SDH Hradec. Na třetím místě s časem 30,09 se umístilo SDH Lesná. Ale tenhle soutěž není jenom o pohár starostky C, není to jenom obyčejná pohárovka, ale je to i o putovní pohár starostky obce, který prostě starosty SDH Blížkovice, který jste i vy z Černína tímto vyhráli, jelikož jste se umístili na prvním místě, takže tím pádem vám tento pohár právě náleží, takže převezměte.